Dneska tu máme návod na slizp bez lepidla. Budeme potřebovat jakékoliv pasty, jakýkoliv sprchový gel, nějakou misku, míchátka, prací gel a prací prášek. Do misky dáme pastu. A smícháme druhou pastu. A pak to zamícháme. A budeme důkladně míchat. A potom prací gel. Nějak takhle. A teď to zase promícháme. A potom tam přidáme trošku prášku, aby to nebylo tak tekutý. A pak přidáme trochu sprchového gelu. Je jedno jaký, ale hlavně podle vaší oblíbené barvy. Důkladně promícháme. My to máme takové do modra, ale záleží na to, jakou budete mít pastu a šampón. Je to hodně tekuté, tak ještě prací prášek. Ten je tam hodně potřeba. A zase promícháme. Míchat a míchat. Můžete přidat ještě gel nebo pastu. Ale hlavně, aby to nebylo tak tekuté. A pak to dáme na půl hodinky do ledničky. Po půl hodině je to nějak takhle studené a vypadá to nějak takhle. Tak zase promícháme. Když tak tam ještě přidejte trochu šampónu. Stačí. Když to bude zase tak tekuté, tak to dejte zase do ledničky. Na 10 minut. Můžete si zatím uklidit pracovní plochu. Musí to být vážně tuhý, jinak to do ruky nevezmete. Když tak běžte nad umyvadlo. Když to bude tekuté, tak do toho ještě přidejte prášek. Když tak přidávejte a snažte se to vzít do ruky. Mělo by to vypadat nějak takhle. Takhle nějak by to mělo vypadat. Přidejte mouku. A potom si s tím pohrajte. A máte hotovo. Když tak to chovejte v lednici. Napište v komentáři, jestli se vám to povedlo. Snad se vám video líbilo. A ahoj!